uvidíme. Takhle, vítáme vás v Košově, ty ty vezmeš žitičky. Jo, s kytičkama. Připravíš to nějak a půjdete jim dát každému jeden karafiát, jo? Vítáme vás v Košovicí! Kráva bude už, když přijedou, tak až bude bučit kráva, tam bude stát kráva. Je teda strašně těžká ta postel, my jsme z ní si za Ninou, my jsme byli rádi, že jsme ji vyndali. Bude tam na trubku hrát Honzík Jindra. Co se týká těch stromů a ty výsadby a to. No a tady to budeme sázet teď toho víkendu. Tady jsou ty dříny, ty už jdou do plodů. Tady máme další aronie, moruši, všechno ty to jedle. Tady bude. A tě počasí, jak je, jo? Jo, tady bude. Jemná, mladá. 35 až bude, tak my je vezmeme tam. A hned to bude. 35, pozor. A je 26. Pánské kapesy. A nebo plenu. Jo, plenu. Plenu. Já mám. Plenu, klasickou plenu. No, tak to je dobrá. Tak to bude dobrá. A nebo utěrka, ježišmarja, ne. Plena je velká. Plena, to je bílá. Utěrka je oběn. Jo. Potřebuje čtverec, aby mu čuměli ty... No, aha. Obraťte kruky své a pospěšte si střih, jak to mízde... A úsměvem k tomu nám a narovnané, k tomu nám poslouží tyto knihy. Prosím, dám. Narovná prsa vypnou, ano, a vykročíme. Raz, dva, tři. Pojďme! Postrádám rozšlapaný košíček. Košíček tam máme rozšlapaný nějaký. Jo. Tak mladá, a tak odvážná. Pak se otočíme a je to pa. Zavoláme jim.